vážení přátelé knižního banketu a audioknih zvláště. Vítám vás u nového videa. Tohle to bude březnový audioknižní wrap-up a jak jsem říkala ve svém posledním videu, mám tady neuvěřitelných 6 kousků. Jo, karanténní opatření se někde podepisuje, zároveň jsem se rozhodla doposlechnout jednu delší dobu rozposlouchanou audioknížku, ale o tom vám řeknu, až se k ní dostanu. Každopádně je jich 6, což není málo, takže to vezmeme poměrně hopem, aby jsme tady nebyli do zítra. A hned první audioknihou, o které bych ráda mluvila v tomhletom wrap-upu, je Vox. Byla to knížka, která vyšla u Hostu a doprovázela ji taková zajímavá reklamní kampaň, že vybraným blogerům přicházely magnetky se 100 slovy. 100 slov je totiž přesně to, co mají ženy v tomhletom případě této knize dovoleno za den říct. Ke mně se tedy tahle ta knížka dostala až ve formě audioknihy, kterou vydala Audiotéka a načetla ji Barbora Goldmanová. Nastavení toho příběhu je maličko podobné příběhu služebnice, protože stejně jako v případě známé knihy Margaret Atwoodové, i tady jsou ženy drženy pod jakýmsi sprzněným křesťanským režimem. Muži vládnou, ženy poslouchají a z tohoto důvodu dostanou k užívání jenom 100 slov na den. Ovšem, hlavní hrdinka této knihy má, řekněme, nezměrnou konkurenční výhodu, která spočívá v tom, že je špičkovou, respektive před převratem byla špičkovou vědkyní v oboru neurolingvistiky, takže její hlas a řeč jsou důležité, významné a potřebné. Jedná se o jeden konkrétní výzkum, takže tato hlavní hrdinka po té, co nám docela dlouhou dobu popisuje, jakým způsobem tento režim funguje a jakým způsobem ničí děti, které se v něm učí vyrůstat, tak je svého náramku, který počítá 100 slov, zbavena, aby mohla se věnovat výzkumu. Je to samozřejmě jedinečná šance, jak s tímto represivním režimem něco udělat, takže asi můžete čekat, že se tam potom semele něco většího, co pomůže tento režim odstranit. A jestli se to podaří a jakým způsobem, o tom je tahle ta kniha. Jméno Barbory Goldmanové není v audioknižním světě příliš známé, vlastně asi vůbec. A na té knize je to znát, protože ta vypravěčka není špatná, má takovou celkem nezajímavou barvu hlasu, ale netrpí vadou řeči a mluví příjemně rychle, takže v tomhletom smyslu fajn. Ovšem celá ta kniha je načtená takovým strašně jalovým způsobem, ona je hrozně plochá, prostě jenom přečtená a nic jiného od toho nečekejte. Jako celek dala jsem audioknize 4 hvězdy, tak nějak to odpovídá příběh za 4, načtení za 3, tam někde v těchto intencích se držme. Nebylo to špatný, líbilo se mi to víc než příběh služebnice. A to je asi tak všechno, co bych této knize řekla. Pokud jste viděli moje starší video o tom, jak jsem nakupovala e-knihy u Palmknih, tak víte, že jsem si ji koupila v e-knize, ale to jenom proto, že jsem netušila, že vyjde audiokniha, takže teď už máme i audioknihu a vy se můžete rozhodnout, který z těchto tří formátů je vám nejsympatičtější. Takže tady máme knihu, e-knihu a audioknihu. Tak jo, a jdeme dál. A jako druhou, tady mám Kryu prvorodených, což je tedy druhý díl Štajna a Barbariče, od Juraje Červenáka čte Marek Geisberg a vydává Publixing. Já jsem se do této série pustila ve slovenštině. Ten důvod spočívá v tom, že české audioknihy jsou u Timpána vydávané jenom ty díly, které se odehrávají v Čechách. Takže je to právě tento díl Krev prvorozených a připravuje se teďka poslední díl, což jsou prostě příběhy, které se odehrávají v Praze. Ovšem, Juro Červenák je Slovák, případy začínají na Slovensku, bylo to tehdy jedno velké království, mě tohle to fakt nebere. Takže chtěla jsem ten příběh slyšet celý od začátku do konce a proto jsem nadšená, že tedy Publixing ho vydává. A taky to, že si jako vypravěče vybral právě Marka Geisberga, což je shodou okolností syn známějšího Mariana Geisberga, kterýž to tedy už bohužel zemřel, ale byl to dvorní vypravěč jiného známého slovenského autora, a to Dominika Dána. Takže syn tedy v tomto případě kráčí v otcových lépějích a je to super. Má hrozně příjemnou barvu hlasu. V podstatě celý ten příběh, tak jak je načtený, se mi hrozně moc líbí. Já mám tento konkrétní ráda, ne protože je z Prahy, ale protože jsou tam zajímavé okamžiky. Hrozně zvláštní pro mě na tomhletom je poslouchat vlastně o českých reálích,
ve slovenském znění. To znamená, používá hlásky jako ř, ale zároveň česká jména skloňuje slovenským způsobem, takže hejtmana Božitu, no, prostě pěkný. Právo útrpné, Praha kolem roku 1600. Takže jste asi pochopili, že z této knihy, lomeno audioknihy, jsem totálně nadšená a doporučuji všema 10. A teď si dáme jeden vzácný úkaz, a to audioknihu, kterou mám na CDčku. Je to novinka od vydavatelství Voxy. Já jsem vyhrála v jejich soutěži a získala jsem 3 audioknihy a tohle to je tedy první z nich. Takže mám CDčko. A zároveň jsem tu knihu tady poslouchala na Audiolibrixu, protože jsem ji dostala k recenzi pro naposlech.cz. Nicméně i tak jsem ráda, že ji mám, protože to je věc, kterou třeba se u jenom digitální audioknihy nedozvíte. Ona je tady mapka, takže je to tedy Řeka v temnotě, útěk jednoho muže ze Severní Koreje, a tady na té mapce můžete vidět, po jaké trase z té Severní Koreje on utíkal. Jedná se tedy o autobiografický příběh Masajiho Ishigami. On se tedy narodil v roce 1947. A to japonské matce a korejskému otci. Narodili se v Japonsku spolu se sestrami a když mu bylo 13 let, tak jeho otci nabídli, aby přesídlil zpátky do vlasti. Tam se ovšem cosi stalo takového zvláštního a otec byl tedy z Jižní Koreje, ale oni se dostali do Severní. A Severní Korea už tehdy měla tento krutý režim, jaký ho známe víceméně do dneška. Takže 13-letý chlapec, Japonec, v nové zemi se musel naučit žít. A samozřejmě zatímco korejský jeho otec byl v Japonsku v té době vyvrhelem, jsme tedy na začátku 60. let, tak japonská rodina v Koreji na tom byla možná ještě hůř. A on už se z té Koreje neměl za celý zbytek života jakým způsobem vrátit. Takže on tam žil, trpěl, popisuje všechny ty útrapy, všechno to, co se v té Koreji severní dělo a vlastně do dneška děje s lidmi. Celoživotní útrapy vyústily v to, že on se rozhodl utéct. A to se mu teda přes Čínu povedlo, vrátil se do Japonska, no a tam to teda, jak to říct, ani japonská vláda mu příliš nedokázala pomoct. A o tom všem je tahle ta audiokniha. A opět to bylo neskutečně boží, protože je to silný příběh a mělo by se o tom možná mluvit víc. Audioknihu načetl Vasil Friedrich. A rozhodně teda musím říct, že od Voxy to byla dobrá věc sáhnout pozor na tomto vypravěči, jelikož on v loňském roce načetl 7 let v Africe, což je taky autobiografická knížka, která se odehrává v jakémsi jiném světě, jiném režimu. A ten Vasil Friedrich se to na ní perfektně naučil a tady už to jenom potom zúročil. Takže celé je to úžasně uvěřitelné, plynulé, má příjemnou barvu hlasu a jsou tam teda takové asijsky znějící znělky, takže ta atmosféra té knihy je taky skvělá. Pokud teda hledáte něco, řekněme, reálného ze života, autobiografického, tak opět Řeku v temnotě doporučuji a to teda 10 z 10. No a pak jsem potřebovala něco na odlehčení. Dala jsem si Zlatý kompas od Filipa Pullmana. A to z toho důvodu, že se mi podařilo v jednom víkendu zhlédnout celý ten nový seriál na HBO a včetně toho staršího filmu. Bych mohla porovnat teda, jak moc byl krácený a hned v zápětí jsem si teda dala Zlatý kompas jako audioknihu. A ten seriál teda hodnotím velmi, velmi kladně. Ten film ale vlastně taky, protože já chápu, jaké tam musely nastat změny, když z poměrně tlusté knihy vyrobili teda hodinu a půl, nebo necelé 2 hodiny film, tak tam muselo dojít ke krácení. I tak teda ten seriál, když má asi 8 nebo 9 dílů, stejně tam muselo dojít k určitému zjednodušení, ale ne velkému. A o tom, jak to ve skutečnosti s tou Lirou bylo, se dozvíte právě samozřejmě v té knižní předloze, v tomto případě audioknižní. Tu audioknihu načetla Martina Krátka, kterou můžete znát třeba z Vegetariánky, ale jinak to není žádný superznámý hlas z audioknižního světa. Nebyla vůbec špatná. A pro hlas mladé dívky se vlastně celkem hodila. Příběh jako celek mě bavil, načtené to vůbec nebylo špatně, plus nějaké ty celkem sympatické znělky. Tady to bych vzala celkem hopem, prostě kniha se mi líbila. Nebude patřit do mé, řekněme, top řady, ale jo, velmi se mi líbila. A zároveň jsem se rozhodla touto audioknihu podpořit vydavatele,
protože tu jsem si koupila přímo od Timpana na jejich webových stránkách, kde probíhala akce právě, když začaly karanténní opatření, tak měly slevy na dětské audioknihy, takže tady tahle ta knížka, jo, rozhodně to stálo za to a jsem ráda, že jsem tedy Timpánům aspoň touto cestou takhle maličko mohla podpořit. No a když už jsme v té karanténě, tak jsem tedy vzala knížku Metro 2033. Je to starší dílo, v mém případě dokonce mám podepsané CDčko od Dimitry Gluchovského, který byl před pár lety na Světě knihy, takže jsem si tam vzala CDčko, nechala podepsat. Já mám prostě s těmi CDčky trošku problém, už to dneska nemám do čeho strčit a mám starou věž, která neumí MP3, takže jsem ho poslouchala v autě. No ale protože když začala karanténa, tak už jsem nemohla nikam moc jezdit autem, nejezdila jsem do práce, takže jsem si tu knížku teda vzala a stáhla jsem si teda z CDčka ty MP3, poslouchala jsem to teda z mobilu přes, řekněme, aplikaci třetích stran, nebo jak bych to jinak řekla. Takže jsem ji doposlechla. A musím říct, že po příběhové stránce hodí se to do této atmosféry v tom smyslu, že je tam jakási apokalypsa, lidi se stáhli do metra, žijí v metru. Jakým způsobem by fungoval svět, kdyby vlastně lidi žili v těch stanicích a jenom tak jako občas cestovali po těch tunelech. Hrozí tam jakési nebezpečí, radiace zvenku, takže různé zmutované příšery napadají ty lidi v tom metru a tak dále. Jo, atmosférou mi to přišlo super do tohohle toho období. Je tam hlavní hrdina, mladík Artём, a ten má jakýsi úkol dostat se z bodu A do bodu B, v podstatě projít celé to metro a něco tam vykonat. A v podstatě na každé té stanici ho potká nějaký problém. A tento problém se ve většině případů vyřeší stylem Deus Ex Machina. Až už mi to ke konci začínalo připadat poměrně dost trapný. Ovšem, autor si toho malinko dělá legraci, protože pracuje s konceptem vyvoleného, takže v podstatě to jakoby ospravedlňuje tím, že tento chlapec je mladík, je mu 19, takže se mu tyhle ty dobré věci dějí, protože to tak prostě má být, on má jakési poslání. Ta knížka končí maličko způsobem jako Enderova hra, ale fakt jenom maličko. A přišla mi hrozná škoda, že si víc s tím ten autor nepohrál. Buď to mohl úplně totálně schodit, anebo z toho udělat nějakou obří věc, podobně jako v tom Enderovi. A tam bohužel nenastala ani jedna z těch situací, takže bylo to zajímavé, ale prostě tomu něco maličko drobného chybělo. Ta audiokniha má neuvěřitelných 17,5 hodiny, což teda musím říct, že od Filipa Čapky, který ji načetl, byl poměrně velký výkon. Je to načtený příjemně, jo, stalo to za to, za celé ty 4 hvězdy, které jsem tomu dala. A těším se, dám si asi brzo druhý díl, tam jsou už dva jiní vypravěči, jedním z nich je Eva Josefíková, kterou mám ráda, takže i z toho důvodu teda, jo, asi budu pokračovat. A poslední audioknihou, kterou jsem ještě v březnu stihla, byla taková kratičká jednohubka opět Timpánům, ale tentokrát jsem si ji nekupovala, nýbrž jsem ji dostala jako recenzní kousek od Naposlech, a to byl Ledový drak. Takže vlastně strašně známý příběh od G.R.R. Martina. Je to knížka, která vyšla už někdy na začátku 80. let, takže poměrně dlouho předtím, než vůbec začala vznikat Hra o trůny. Je to příběh pro děti a s tou jeho známou ságou vlastně nemá nic moc společného, nic jiného než ten motiv těch draků. Je tam mladá dívka Adara, to tak dívky bývají mladé, a ta se narodila v ledových měsících a má jakési ledové kouzlo, díky kterému ledové bytosti a vůbec další ledové záležitosti toho světa pod jejím dotykem netají. No a ona díky tomu získá za přítele ledového draka. Jiní lidi se ho nejenom, že nemůžou dotknout, že by na něm jezdili, to absolutně létali, absolutně jako nehrozí, ale Adaře se tohleto nějakým způsobem podaří. A potom, když dojde k tomu, že tu zemi napadne sousední království, tak právě je to ledový drak, kdo tu situaci pomůže vyřešit společně s Adarou. Je to tedy kratičký příběh pro děti. Ta kniha má jenom lehce přes 1 hodinu, takže ji v podstatě zmáknete za chviličku. A ona by mohla mít i víceméně přesně tu 1 hodinu. Ovšem je načtená Marií Štípkovou, kterou můžete znát jako hlas audioknihy V šedých tónech, kde načetla příběh dívky, která se vlastně v době dospívání dostala na Sibiř do pracovního tábora, ale
je to starší paní, takže už vypráví jakoby s odstupem příběh toho, co se té dívce dělo v dětství a dává to smysl. Tady v tomhletom případě toho ledového draka je to opět starší hlas a ona tu knížku vypráví z toho, co ti téměř reklamuje, z toho pocitu té vzdálené vypravěčky. Takže není to, řekněme, mladistvý projev, který by byl součástí toho příběhu a jakoby byť ve třetí osobě, ale vyprávěl za tu dívenku Adaru. Je to prostě ta majestátní, vzdálená žena, která se na celý ten příběh dívá z povzdálí a vypráví ho jako legendu. Je to jeden ze způsobů, jakým podat dětskou audioknihu, nemám nic proti, ale zase prostě uměla bych si představit tu knihu maličko rychlejší. To by se ovšem vešla do hodiny, že jo? A no, budiš. Krásný znaky mezi kapitolama, super, jednohubka pro děti, poslechněte a to je všechno. To bylo teda 6 audioknih, které jsem slyšela za březen. A jak možná tušíte, když už jsme u těch audioknih, za normálních okolností by zhruba za měsíc a kousek mělo proběhnout vyhlášení audioknihy roku. Uvidíme, jak se to celé, ta situace vyvrbí, jestli k tomu dojde, jestli to bude veřejná oslava nebo jenom takové soukromé oznámení. Každopádně můžete hlasovat pro audioknihu roku posluchačů. A já mám v plánu, protože nejsem opět v porotě, se vyjádřit k tomu, jaké audioknihy se letos dostaly do finále, co bych vám případně doporučila a jestli tam najdu i něco, co nechápu, proč se tam dostalo. Nechte se překvapit. Takže slibuju další video. Nezapomeňte kvůli tomu zmáčknout to tlačítko tam dole, abyste se o tom novém videu dozvěděli a v tom předchozím jsem vám naslibovala ještě další nová videa, takže určitě zůstaňte napříjmu, protože tak jsme doma, že jo, tak co bychom dělali, budeme natáčet videa. Tak jo, těším se zase příště. Ahoj!